Ty jsi taky vydala novou desku? Já jsem taky vydala. No, tak já ji taky ukážu takhle. A teď jsme tady kvůli tobě. A klip? Klipy nějaký k tomu, co je? No, my jsme natočili dva videoklipy. Jeden během natáčení filmu Svatba upíru. Ten režíroval pan režisér Soukup a ten druhý zase režíroval pan režisér Jakubisko. A bylo to moc veselý, protože jsme ho točili asi 23 hodin v kuse z přestávky, takže už jsme byli ke konci strašně utáhnutí. A jaký bylo natáčení Svatby upíru? Natáčení bylo veselé. Pro mě to bylo samozřejmě, bylo to úplně něco nového, takže jsem si mohla zahrát takovou princeznu ve filmu vlastně, když jsem tam vlastně byla hraběnkou a upírkou, ale tak to bylo upírkou. Já tady mám soutěž. My jsme byli totiž s Radkem na Václavském náměstí. A to bylo v létě. Na podzim. A ptali jsme se dětí, jaké jméno sochaře je spojeno se sochou svatého Václava. A správná odpověď zní Josef Václav Myslbek. Ty by si teďka vylosovala, moc jich nepřišlo teda. No, tohle jsou jenom správní. Takže jenom jeden, já mám. Jsou vzdělaný. A ty získali tvůj kompakt. Můj kompakt. Na holučký kompakt. Na můj dom. Tak tenhle ten uprostřed, jo? Takže můžu ho přečíst? Mm-hmm. Tak je to Markéta Kopecká, Praha 4 chodov. Tak. A tenhle kompakt je tvůj. A my jsme teďka... A proč ne tenhle? I tenhle. No taky samozřejmě. Iveto, a co by si popřála našim divákům do nového roku? Tak co bych vám popřála? Tak já bych vám chtěla popřát, abychom měli hrozně dlouho sníh, třeba až do března, abychom mohli pořád lyžovat. Co se směješ? Pak bych vám chtěla popřát... Ona nerada lyžuje. Pak bych vám chtěla popřát bezvadný kamarády, potom jedničky ve škole a potom, abyste nebyli nemocní, aby vás nepronásledovaly žádné chřipky, protože teď v zimě a na jaře jich asi bude ještě hodně, ale abyste ji nedostali. Tak Iveta, my ti moc krát děkujeme za všechny naše diváky, za to krásné přání a přejeme ti, aby si taky měla samé jedničky. Děkuju. Aby na tebe nelepšená šipka. No, až pojedeš domů, tak aby si směla v autě což číst, tak tady máš dva slova. A tady, aby si měla co poslouchat. Děkuju moc. Čili číst a poslouchej najednou. Jasně, všechno najednou.